je ta země zaslíbená, ptáků plná, medem a mlékem oplývající. Ano, jak jste mohli poznat už z názvu videa a z této scénky, budeme se bavit o počátcích českého státu. Respektive příchodem Slovanů v 6. století. Toto bylo z Smovy kroniky, z pověsti o pravci Čechovi. Tato pověst údajně je zcela vymyšlená. Samozřejmě, ale jak můžete vědět, teda asi většina z vás to bude vědět, tak pověst má většinou historické jádro. Tady z tohohle historické jádro je to, že pravotec Čech údajně se svým lidem přišel od někud mezi řekami Dněpr a Vyslou, což je asi Ukrajina, někde tam. Prostě až za Karpatami. A stejně tak přišli vlastně i Slované z těchto míst. Tuto větu údajně pravotec Čech řekl, když vyšel nahoru Říp, pod kterou se jeho kmen vlastně usadil. Asi si říkali Čechové podle pravotce. Z největší pravděpodobnosti to asi bude pravda. No, pravda v té pověsti. A rozhlédl se a řekl tuhle větu. Je to jedna z památných vět v české historii, i když možná není pravdivá. To je ta druhá věc. Ale teď už zpátky k Slovanům. Takže jak jsem říkal, přišli od někud mezi Dněprou a Vyslem a došli až sem. Slované vlastně odsud, dá se říct, vytlačili Kelty a Germány. Ne úplně, že by je nějak odtlačili a měli s nimi nějaké časté souboje. Většinou Keltové a Germáni vlastně odcházeli postupně. A Slované se tady pak usadili a vlastně založili tady civilizaci. My jsme asi taky potomci Slovanů, což se dá říct. Slované byli západní, což je my vlastně my, pokud vím, tak asi Polsko, Slovensko, pak jsou východní, což bych řekl, že je Ukrajina, Rusko, Bělorusko a jižní Slované, což je Chorvatsko, Slovinsko, asi Srbsko určitě a tohle je rozdělení. Dále tady máme to, že zakládali hradiště, tady bydleli v hradištích. Většinou tam bydlel nějaký ten stařešina to kmenu, nebo jak jim to říkali. Náčelníci knížata, tak přesně, abych se na to podíval. Dívám se tady do knížky, ze které jsem to musel vyčíst. No a jelikož z tohoto období vlastně máme zprávy pouze, pokud jen tak z Kosmovy kroniky, který psal kronikář Kosma, snad ho znají lidé. Doufám v to. A Dalimilova kronika, pokud jsem si dělal na internet, tam byla také zpráva o pravci Čechovi. Dále tedy ještě to, že žili v těch opevněných hradištích. Vlastně byli tady už, to byl počátek a pak přišla první větší takový kmenový útvar na našem území a sice Sámova říše. Ano, jak jistě asi všichni ví, tak kupce Sámo, franský kupec Sámo, spojil kmeny Slovanů pro boj proti Avarům. Povedlo se mu to, ale o Sámově říši až v dalším díle. Tohle to by bylo pro úvod do českých dějin asi tak všechno. A zase někdy v návratu do české minulosti. Zase za týden. Naschle.